Tak je to škoda. Myslím, že bylo nějak 7 minut do konce, když jsme dali gól na 3-2 a hned další střídání, dostáváme na 3-3, další na 4-3. Je to škoda, musíme se z toho poučit a v dalším zápase být silnější. Je to nějaké vysvětlení, co se tam s vámi stalo, že jste nedokázali vlastně si ten výsledek povídat? Tak co se s námi stalo, si myslím, že rozhoduje každá maličkost, každá malá chyba a dá se povedať, že to rozhodlo i dnešní zápas, ty dva goly, ten vyrovnávající a ten rozhodující. Na rozdíl od těch brněnských zápasů, kde se hrálo na širším kluzišti, v Litvínově máte hodně úzké kluziště, projevilo se to třeba v té hře obou straně? Já si myslím, že to byl taký jistý těžký zápas, jako byli ty v Brně. Já si myslím, že se ještě trošku více korčulovalo a bylo více těch soubojů jako na tom širokém ihrisku. Je to těžký hokej, ale my věřím, že my jsme silnější a zajtra zápas to dokážeme. To úzké kluziště je vlastně výhodnější na co? Na útočení nebo na bráně? Tak těžko povedať. Já si myslím, že celou sezonu jsme odvádzali výbornou robotu, výborné zápasy jsme hrali jinak doma na tom úzkém ihrisku a verím, že to prenesíme i zajtra v zápasu. Musíte souhlasit, že to je opravdu velká škoda právě, protože v sezóně se vám dařilo na domácím kluzišti, venku to nebylo úplně ideální, pak začnete sérii vítězstvíma na cizích kluzištích, ale pak doma vlastně zase nepotvrdíte. Tak je, bohužel taky je okej. My jsme vyhrali dva zápasy vonku, dneska jsme to nezvládli, ale jako jsem povedal, musíme se z toho poučit a zajtra zvítězit. Soupeř tam měl tak různé situace, kdy se vás snažil vyprovokovat. Zejména třeba Martin Zaťovič tam měl každou chvíli nebo pospíšil. Jak bude těžké se třeba hlídat, abyste soupeři v reakci nějakém oplácení třeba nedarovali přesun? Tak já si myslím, že jsme dost rozumní na to, aby jsme takéto situace věděli, jako řešit a myslím si, že se nám to darí od začátku a necháme se nějak vyprovokovat zbytečnými nějakými podpichovačkami. Dá se předpokládat, že zítra budete hrát jiným stylem než dnes? Nemyslím si. Dobře. Přišlo vám, že Kometa něco změnila po těch dvou prvních porážkách na těch zemí, vlastně nějakou změnu v těch hře, jak tomu přistoupili, jak věci, co dělali na tomhle dě? Já nevím, já si myslím, že to byl vyrovnaný zápas, tak jistě jako byly z většiny ty dva zápasy na Kometě. A možná hrali trošku aktivnější oslabení, ale mali jsme tam ty preslovky. Prvé 4-5 jsme možná nevyužili, potom na konci jsme si pomohli, dali jsme na 3-2, ale bohužel to nestačilo. Nakolik je těžký nastavit hlavu hned, jako udělat pustou čáru a nastavit tu hlavu na ten další zápas, protože zítra je 3-1, 2-2, určitě zase důležitý zápas. Tak zápasy jdu rychle za sebou, musíme to zahodit čo nejrychlejší za hlavu, rychle zregenerovat a aby jsme byli ready na zítra. Jste mluvil o tom poučení, bude tam nějaký konkrétní poučení, na co se dá pozor třeba dneska vzhledem k tomu, jak se to vyvíjelo? Já právě rozhoduju detaily v té hře. Malé chyby, malé věci a určitě si něco pozrieme, co jsme urobili zle, co jsme urobili dobré a aby jsme byli zajtra lepší. Děkuji.